Takže ahoj děti a vítejte u dalšího dílu karanténního pořadu Učí Smaška, kde se dnes podíváme na třetí ze čtyř nejvýznamnějších prvorepublikových literárních skupin, a sice na takzvané pragmatické nebo demokratické spisovatele, z nichž zdaleka nejznámější je Karel Čapek, ale náleží se mi řada dalších významných autorů, mimo jiné Karel Poláček, Eduard Bass, František Langer nebo Ferdinand Peroutke. Trošku komplikovanější to je s Josefem Čapkem, že s Karlovým bratrem, který se s nimi sice kamarádil na osobní rovině, ale jeho tvorba má blíž k expresionismu nebo existencialismu dokonce, no, tedy k pozdní moderně. A zatím jsem mluvil o dvou silně ideologicky zaměřených skupinách. Jo? Jednak o marxistické avantgardě a jednak o katolické moderně, nebo katolické syntetické avantgardě, jakkoliv to chcete nazývat. Ovšem skupina autorů, o které budu mluvit dneska, byla ideologicky jako vlažná. Jo? Oni měli rádi prezidenta Masaryka, se kterým se kamarádili i osobně, a fandili té tehdejší neoliberální demokracii, což je politické uspořádání, které u nás v podstatě funguje i v současné době. A filozoficky vycházeli z pragmatismu. Asi víte, co znamená být pragmatický, ale ve filozofické rovině to znamená něco podobného. Snažili se psát a uvažovat o věcech, které jsou prostě užitečné a prakticky využitelné v běžném životě. Na rozdíl od katolíků jim byla víceméně šumák víra a církev, a na rozdíl od avantgardy byli tak nějak spokojeni se soudobým stavem světa, takže neměli potřebu ho překonávat nějakou revolucí, ať už komunistickou nebo jakoukoliv jinou. A z těchto důvodů byli nejpopulárnější skupinou u většiny jako řadových čtenářů, protože nejsilnější společenskou skupinou se vzděláním byla městská střední třída. Takže různí obchodníci, drobní podnikatelé, úředníci a učitelé, tedy lidi, kterým se dařilo relativně dobře a neměli potřebu dělat nějakou revoluci. A katolicismus byl na tom za první republiky taky dost špatně. Z různých důvodů, ale proti církvi vystupoval ve 20. letech Masaryk a spousta lidí přešla od katolicismu k některé z protestantských církví nebo se i prohlásili za osoby bez vyznání. No, takže pragmatici byli populární u čtenářů, za to všichni ostatní spisovatelé nesnášeli. Avantgarda je obvinovala z toho, že píší snadnou a kýčovitou literaturu, zaměřenou na komerční úspěch u toho buržoázního publika, ovšem bez literární hodnoty. No a katolici jim vyčítali vlastně totéž a kromě toho jim očividně vadilo Čapkovo a spol napojení na Masaryka. Jo, oni se pragmatici s tím prezidentem Masarykem, že ho pravidelně setkávali v Čapkově vile, vždycky v pátek, takže si říkali pátečníci. Ale to je vlastně taková učebnicová informace bez jakékoliv hodnoty. A úplně největší jejich nepřítel byl Jaroslav Durych, o kterém jsem mluvil minule. Ten na Čapka neustále útočil v různých novinách a časopisech. Často je sprostě, a jestli se nepletu, tak jednou to skončilo i u soudu. A taky minule zmiňovaný Bedřich Fučík zase pořád opakoval, že Čapka čte jenom lůza a plebs. Zajímavé je, že ve 20. letech používal Fučík pro Čapkovy čtenáři výhradně slovo lůza a ve 30. výhradně slovo plebs. Nikdo neví proč. A skoro nikdo, kromě samotných pragmatiků, neměl rád ani tu samotnou pragmatickou filozofii. No, Čapek mimo jiné napsal v eseji, nebo ona to byla seminární práce, nazvané Pragmatismus, čili filozofie praktického života, tak napsal, že hledání pravdy je víc než pravda sama. A to se nikomu moc nelíbilo, protože to zní strašně, že jo, nihilisticky a indiferentně. A pokud by vás to zajímalo, tak odborně se takovému názoru říká noetický skepticismus, tedy názor, že není možné poznat pravdu. A kromě pragmatické filozofie a demokratické politice měli všichni tihle autoři společné i to, že to byli zároveň novináři. Vlastně všichni psali pro Lidové noviny, které také existují dodnes samozřejmě, a třeba Eduard Bass dělal v Lidovkách nějakých 10 let šéfredaktora. No a kromě toho přispívali i do časopisů Ferdinanda Peroutky. V prvních letech první republiky to byl časopis Tribuna a potom od roku 1924 až do druhé světové války a slavná Přítomnost. No a Peroutkův časopis Přítomnost je dodnes takový vlhký sen všech neoliberálních novinářů. No, je podávána jako, ta Přítomnost je podávána jako vrchol české žurnalistiky. Ze současných novinářů se k ní hlásí především, že Erik Tabery a obecně redakce časopisu Respekt.
A Peroutkova přítomnost byla vyhlášená bojem proti autoritativním režimům nebo ideologiím. Nejprve proti komunismu. V letech 1924 až 1925 Peroutka organizoval rozsáhlou anketu nazvanou Proč nejsem komunistou, kde různé osobnosti té doby vysvětlovali, proč je komunismus velký špatný. A Peroutka sám už tehdy uváděl důvody, které opakujeme vlastně dodnes. Že je to nesplnitelná utopie, že autoritářství a kolektivismus ubíjejí lidskou individualitu, tedy i nějaký vývoj a pokrok. No a ve 30. letech se zaměřili všichni tihle autoři na kritiku fašismu. No, takže prakticky všichni nakonec skončili zavraždění německými nacisty. Karla Čapka podávala nacistická propaganda jako úhlavního nepřítele a viníka zániku republiky. A kvůli téhle kampani Čapek zemřel předčasně, v podstatě na chřipku, ke které se přidaly nějaké další komplikace. Ale Němci se nějak netajili tím, že by si pro něj tak jako tak přišlo gestapo. A v koncentráku pak zemřeli Josef Čapek, Karel Poláček. A zatímco Ferdinand Peroutka nějakým zázrakem přežil skoro 5 let v Dachau a v Buchenwaldu. Takže vlastně jediný z pragmatiků, kdo přežil válku a nebyl ve vězení nebo koncentračním táboře, byl Eduard Bass. A ten to taky kdo ví, jak nevyhrál, protože zemřel hnedka v roce 1946. No a teď něco k jejich literárnímu dílu. Karlu Čapkovi už jsem na potítku věnoval tuším 4 díly. To je náš rekordman, takže ho vezmu jenom hopem. Kromě poezie se Čapek věnoval vlastně všem druhům, typům a žánrům literatury. Psal cestopisy, reportáže, fejetony, detektivky, eseje o umění a žurnalistice. Nebo... A na začátku kariéry napsal teda i něco málo poezie, ale podle mě nic, co by stálo za řeč. Jeho nejvýznamnější přínos v oblasti české poezie představují jeho překlady francouzské modernistické tvorby, nazvané Francouzská poezie nové doby. A jako první přeložil vlastně Apollinérovou pásmo, což byl zcela zásadní text pro formování české avantgardy. A přestože je to nejstarší překlad pásma, tak se dodnes uvádí jako nejlepší a Čapkova verze se strká i do všech čítanek a tak podobně. Podle mě nejlepší překlad Anděly Janouškové, o kterém se ovšem moc neví, protože vyšel jenom jako bibliofilie. Nevyšel žádné nakladatelství, ale jenom soukromně. Ale to sem dneska tak úplně nepatří. A do centra Čapkovy tvorby patří jednak dramata a jednak romány či povídky, prostě prozy. A to jsou všechno notoricky známé tituly. V dramatech i románech často zpracovával antiutopická témata. Ve 20. letech byl jejich hlavním tématem že humanismus, tedy obecně nějaká obhajoba člověka, jakožto v podstatě dobrého tvora. A humanismus obvykle kombinoval Čapek s varováním před zneužitím technického rozvoje a obecně politickým radikalismem. No, to je případ dramat RUR, Věc Makropulos, nebo románu Krakatit, Továrna na absolutno. No a ve 30. letech se pak vrátil ke svému oblíbenému tématu nemožnosti poznat pravdu. Vzpomínejte, noetický skepticismus. Tedy nemožnosti poznat pravdu a spíš se těšit ze samotného procesu jejího hledání. To se týká především té jeho slavné noetické trilogie, že? Tedy pros, hordubal, povětroň a obyčejný život. A řekl jsem, že se k tomu tématu vrátil. Tím jsem myslel, že se mu věnoval už na konci vlastně 10. let 20. století. V povídkách Boží muka a trapné povídky. No a antiutopický motiv Čapka nepustil ani ve 30. letech. Až na to, že v té době už se vyfláknul na humanismus a kritizoval jeho prostřednictvím fašismus. No to je příklad, případ románu Válka z mloky, nebo dramat Bílá nemoc a Matka. Takže tohle k Čapkovi. A pokud jde o Eduarda Basse, tak ten se z téhle skupinky vymykal tím, že se kromě novinařiny a spisování věnovali kabaretu. No, psal písňové texty a sám vystupoval jako herec a zpěvák v asi nejslavnějším českém kabaretu Červená sedma. Mimochodem to příjmení Bass bylo pseudonym. A zvolil si ho právě kvůli poloze svého hlasu. A z jeho literárního díla, které nebylo tak rozmanité jako u ostatních pragmatiků, podle mě nejvíc vyčnívají 2 knihy. Jednak Klapzubova jedenáctka, což je spíš dětský pohádkový příběh o panu Klapzubovi, který má 11 synů
tak se rozhodne prodat kozu, koupit dva míče a založit si fotbalový klub. No a kluci v Club Zubovi nakonec porazí celý svět, včetně Barcelony, ale setkají se i s Lidožrouty a tak podobně. No, je to celkem vtipné čtení. Já jsem to jako dítě přečetl asi 17krát, ale to je možná tím, že mám prostě rád fotbal. Nevím, jak by se na to tvářili čtenáři, které fotbal nezajímá. A druhé významné dílo Eduarda Basse je samozřejmě Circus Umberto. Znáte nejspíš všichni seriálovou adaptaci. A ta knížka vyšla v roce 1941. A na první pohled je to samozřejmě že romantický příběh z cirkusáckého prostředí, ale má i hlubší rovinu, související s nesnadnou dobou, kdy ta kniha vznikla. A slouží i jako nějaká oslava českého člověka, jeho pracovitosti a solidarity, ale taky schopnosti prorazit ve světě. Dneska už tu knihu asi čteme jinak, ale ve své době zkrátka fungovala v první řadě jako nějaké povzbuzení národa v těžkých časech, že druhé světové války. No a Ferdinand Peroutka uměleckou literaturu vlastně nepsal, takže zmíním jen výbor jeho článku nazvaný Budování státu. A tak nám to zbývá už jen Karel Poláček. To byl autor, který podobně jako zmiňovaný František Langer čerpal náměty především z maloměstského prostředí nebo z předměstí. Nejznámější je dětský příběh Bylo nás pět, kteří samozřejmě opět všichni znají díky seriálu, ale a mě pořád někdo píše, ať ho zpracuju na potítku jako rozbor a já to pořád odmítám, protože na tom není co rozebírat. Že? Prostě příběh bandy kluků z maloměsta je to vtipný, protože je to psané z dětské perspektivy. Co na tom mám rozebírat? Pokud jde ale o uměleckou literaturu, tak za vrchol Poláčkovy tvorby považujeme tu takzvanou pentalogii. A to slovo pentalogie znamená pět na sebe navazujících románů. Problém je, že v tomhle případě jsou ty romány jenom čtyři. Okresní město, Hrdinové táhnou do boje, Podzemní město a Vyprodáno. Z pátého dílu připravovaného zůstalo jenom torzo. No a v téhle čtyřdílné pentalogii tedy sledujeme život na maloměstě během první světové války nebo i před ní. A jak to tak v románech z maloměstského prostředí bývá, tak hrdinové téhle série jsou převážně tragikomičtí. Snaží se vystupovat jako nějaká honorace, ale ve skutečnosti většinu času produkují jenom prázdné fráze a bezvýznamná gesta. Taková ta odporně učebnicová fráze zní, že Poláček popisuje maloměšťáky kriticky, ale s láskou. A u Eduarda Basse jsem zmiňoval knížku o fotbale, což bylo za první republiky populární literární téma. A věnovala se mu že dokonce i Avantgarda. A taky Poláček napsal humoristický román ze světa žižkovských raudís, nazvaný Muži v offsideu. A to je myslím všechno, co o skupině pragmatiků potřebujete vědět, jakožto nějaký survival, nějaký základ k přežití u zkoušky před tabulí. A příště se podíváme na pozdní modernu, tedy především na expresionisty z literární skupiny, nebo na Richarda Weinera a Josefa Čapka. No. Pak ještě svoukneme psychologický román a budeme, myslím, moct vyrazit do zahraničí. Případně mi připomeňte, pokud jsem nějaké téma z meziválečné české literatury zapomněl. Teoreticky bych ještě mohl zpracovat ruralismus, legionářskou literaturu nebo meziválečnou literární vědu, ale nic z toho se, myslím, na středních školách neučí. A maturanti už se tuším teďka vrátí do škol, že?